Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Fekálnici, tak už to dorazilo. Uvidím, co všechno mě tam čeká. Starý přijde ven. Musím zdemontovat a vymyslet, jak tam dát to nový. Jestli ho dám do prostředka na kraj, kam dát vyrovnávací nádrž na vodu. Prostě celý nový. Tak uvidíme. Videa budou hodně sestříhaný, protože nepředpokládám, že by mě to zabralo hodinu. Jo, je to kvalitně zadělaný. Ty vole. Můžu k tobě? 16 je venku. Takhle dopředu a je to pryč. Půlka nádrže. Takové škody. Je to na hvězdičku. To nebude legraci. To nebude legraci. Kurva. Ty vole. Jako mě se ta hlava automaticky povoluje. Proč? Z toho mrdne. Takhle to nepovolím. Ne, tímhletím ne. No ty vole. Připadám jak idiot. By snad kurva mohlo jít. Když je to takhle načatý, přece to nebudu celou dobu šroubovat ven. Cíkovkama piča. Tady něco možná praskne. No ale byl to teda kurva boj. A mi tak dostanu ven i ten druhý. Jo. Mohl zamést, že? Montali jsme táček někde, jo? Tady ale brajglík, jak mi to jeden čekal. Ale řekl bych, že Oli tam má větší bordel. Jo, to není tak hrozný. Zametem to na jednu stranu a pak to možná zametu celý. Možná. No co to chytít, abych nic neurval. Je kráva těžká. Tak, co pak je tady? Montážní sada, nějaký trysky,
Tak uvidíme, co to umí, no. Asi náhradní těsnění, tady nějaký rychlospojky, připojování. Druhá sada trysek je úplně ty stejný. Ty vole. 4, asi jo. Paráda. Teflonová páska. No, asi obal od druhé teflonové pásky. Tohle netuším, co je, to bude nějaký filtr. Tady je nová hadice. Jo no, to mě budou muset kluci trochu předělat. Toto na naviják fakt nenamotám. Ne. Ale to nevadí, s tím se počítalo. Já jsem jim říkal, ať tam ty koncovky nedávají, že je to zbytečný, že to stejně tady budu předělávat. Nedali si říct, no. Tak, jaká pak koncovka je tady? Jo. Sem si nedat rychlospojka. Jo. Ano. To nevadí. To se nedá nic dělat. To je chyba v komunikaci. Když neumím anglicky a funguji přes překladač, tak se nedá nic dělat. Tady by mělo být 50 nebo 70 metrů hadice. Takže tohle dolů. Tohle dolů. Dochází mě místo, kam to dávat. To je kopí. Pak máme tady nějak pečlivě zabaleno. Ježišmarja, co to je, ty vole? Ach bože. Aha, super. No. To teda nemám šajnu, co držím v ruce. To budou asi nějaký pojistky, ne? Ne, to jsou nějaký šroubky. Asi. Šroubky, matičky a jiný spotřební materiál. Aha, konektory, pěkný. Tak toto nedám dohromady ani náhodou. Na to budu někoho potřebovat. Jo. Ale mě budu muset zjistit, co to vlastně vůbec je. K čemu je tohle? No, asi ukazuje stav v nádrži. Asi. Tak, tady to vypadá na nějaký papíry, manuál. Tady je asi klika k navijáku manuální, kdyby náhodou. Takhle. Nebo takhle. Ty vole, nebo se to startuje kliko, to snad ne, to by mělo být na baterku. To vypadá asi jako na, jo, na olej. Klíček, no. To je ale důmyslné. Ach, bože. To je napojený, tam nic. Tady máme jedno kolečko. Aha, kontakt je na baterku. Dobře. Jo, tak to je malá baterka.
to je hodně malá baterka. Už aspoň vím. Tohle pryč. Výfuk to má tady. Jo. Španělský, francouzský, anglický. Ježišmarja, to ani nevím, ty nizozemský nebo co? Jo, jasně, Honda je tady všechno. Honda, jenomže právě Honda. Tomu v podstatě nepotřebuji skoro vůbec nic. Protože Honda se dá dohledat úplně všude. Tak to je asi z rozbalovačky všechno, jak to tak vypadá. Tady mám koncovky na trysky. A tady ještě něco, co by tam nemělo být. Asi, jo, toto no nevím, no, toto je tak možná na proklepání. Tady to mám všechno vytahaný, tady je vodní filtr, takže z této strany bude potřeba se dostat. Tak fekálníci, teď vás na chvilku odstavím, protože sem potřebuju kluka, který tomu na rozdíl ode mě rozumí víc, co kde, jaký náplně a kam. A musíme se domluvit, jak to vlastně dáme do auta, na kterou stranu tady tohle, a on nechce být natočený. Takže se přihlásím, jakmile bude jasný, jak to budeme dávat do auta. Tak fekálníci, úspěšně pokračujeme. Je to teda, bude to boj. Spousta věcí, o kterých vůbec nevím, kam si jdou našroubovat v tom. Třeba tady tohle vypadá jak nějaký dálkový nebo něco prostě. Je vnitř nějaká krabička, čučej z toho port na nějaký kontakty, hledal jsem to tady na tom tlakovém čištění, vůbec jsem nezjistil, kde to je, budu muset napsat té paní z Číny, aby mě řekla, co s tím, jestli to vůbec tam sem patří, není to nějaký náhradní díl nebo něco takového. Jinak poslali 2 série trysek, nevím, jestli jsem to natočil na video, každopádně poslali 2, místo jedné poslali 1 náhradní, což je super. No a zbytek se uvidí. Auto mám tady vyklizený. Teď se pokusíme dát to tlakové čištění dovnitř. Nějak. Nevím, jak to vymyslet, regál musel pryč, protože zavazí nedostali bychom se z jedné strany ani z druhé strany. To je z jedné strany to má olejový filtr. Tady vlastně na motoru na Hondě. A z druhé strany to má zase pro změnu převodovky, takže olej se nalívá odsud a olej se nalívá tady odsud, tady má vrchem. Tady je to dobře vidět. Jo, přístup není špatný, ale je potřeba prostě z obou stran toho zařízení, co je nevýhoda. Takže jak mají tady průvlaky na lyžiny, takže je neudělali i z tady této strany, což by bylo úplně super, protože by se to dalo takhle nabrat na nějaký krátký nebo něco a nádherně hodit do auta. Teď nevím, jak to vyřešíme, prostě se to nějak musí udělat, takže se přihlásím zase, až pokročíme. Fekálnici, toto jsem si prostě musel natočit. Plán je takové, že jedna kurtna, druhá kurtna, tady se to na vrchu spojí. A asi to půjde, no, snad to půjde. Nebo řetězí, hele, řetězí, tak kurtna ne řetězí. Hele, já ti plně věřím, jo, já říkám, tyhle věci, jako jo, logicky, když se nad tím tak zamýšlím, tak by to mohlo asi vyjít. To bude masakr. Vůbec netuším, kam dám ty věci, co jsem měl tady v regálu. Asi je, nevím. Já nevím, budu muset tady udělat nějaký podvěsný systém nebo něco na straně. Ten dostal aspoň ty koště, něco takového. Chceš to rozepřít? No, ale... Ještě budeš muset asi dát řetězy i tam, že jo? Jinak to nebude vyvážený. Ne, já to musím stejně podvodit ještě pod tím. Počkej, hele, já si tu kameru dám na kšilt, nebudu na tebe koukat. Řekni, jak potřebuješ pomoct a jsou ti k dispozici. Já mám.
Nemáš strach, že to dřevo se třeba nějak překlíží a že to spadne? Nebo povolí? By nemělo. No, já nevím, já se jenom ptám. Říkám, já mám největší obavu z toho, že se to, víš, posere. Že se to poškodí. Uvidíme. Jako volak mě jde, ten je mě uprdě, ale horší by bylo, kdyby to prostě spadlo na zem a Jasně, no. rozmrdalo se to na kašu. To bych byl fakt nerad. Já taky ne. Nebylo to úplně nejlevnější. Kam to máš provlečený úplně spodem, že? Aha. Dosáhneš tam? Musíš. Lepší? Jo, ten tam. Pohozené. Co? Ten háček. Teď jde. Moment, tak kde ho mám dát? Nebo co s ním? Dej ho za ten rožek. Tam jak ho mám tam, vidíš? Ty vole. Takhle? No, tak. To bude držet, jo? No, no tak jo, no. Tak, přijde do tvůj klasek. Zkusíme to zvednout, no uvidíme. Ne, že bych tomu nedůvěřoval. To, co Já jsme... to nechci, ať se to pomačká. Počkej, jak pomačká? Myslíš, jako, že ta kurtna by to, jako kdyby ty plechy pomačkala? Plechy by to pomačkaly. Aha, to mě nenapadlo, no. Že by se to mohlo stát. No, Ty tady vole. mi to drží, dívej se tam, jestli to něco dělá. Je pičo. No, tady to spadne. Povol. To není to. Hele, tady je to na kraju, to spadne. To nebude držet. To je hodně fórový. To mám obavu. Kdyby to bylo dobrý, kdyby to bylo zařezané do toho dřeva, tak neřeknu, ale Dáme to trochu jinak. není. Potočíme to tak, na bok. Tak to dáme, to se opře o sebe. Tam už není zase takové. To dáme to samé. Ještě budeš muset povolit asi. No a to klidně budu držet, než to trošku našponuješ, pak toto, ale ty vole. Dej to blíž k tomu. Blíž sem. Tak. To nemůže být, vole. Našponujeme a uvidíme, co to bude dělat. Když tak to stáhneme ještě něčím. Ne, tady to padá dolů. To až se to našponuje. Víš co, to je všecko, to tě brkne přes prsty a nazdar. A nebo to celý žuchne takhle dolů, já nevím, jako fakt, já rád přemýšlím nahlas, jo, takže teď už držím hubu, vůbec si mě nevšíme. Vůbec si mě nevšíme, jak kdybych tady nebyl, jenom když bych potřeboval s něčím pomoct. A zdvihneš to vůbec tak vysoko? O těch, já nevím, 40 cm navrch? Teoreticky. Jo, já nevím, kolik je v tom písku. Takže fekálnici nakonec to uděláme jinak. Zkusíme to na té paletě otočit, aby se to dalo takhle nabrat vidlama a vlastně strčit dovnitř do auta. Protože není klasický vysokozdvižný vozejk, je to prostě na UNCčku nebo na bobkovi, nebo jak se tomu mám říct, jsou tam přidělané vidle a tam nejsou takové možnosti náklonu, tak jak u toho vysokozdvižného vozejka. Takže tak.
Já bych to vsunul dovnitř a stáhl z toho. Kdybys byl zrovnaný, jak to bude lepší. Já jsem mu to říkal, ale... Proč se nesrovnáš? Já jsem chtěl, že když by posunul výš na těch vidlích, takže srovná paletu s tím a vidle mu budou čučet jinak. Dobrý, a stůj! Popojíždíš. Hele, musíme nějak na půl. Tyhle, ty se s tím zrovna nesereš. Já ji zaberu, jo? A ne... No a stoč ho, ne? Ty ho stáčej tam, jak ho chceš tady mě? Ne, takhle, jak? Takhle. Takhle, jo? Jo. Ty vole, my se s tím serem a on za... OK, hotovo. To je neskutečný, vole. Co si se... No ty za to piče zabereš, jak to vevnitř, vole. Já se z toho poseru, vole. Tak bože, my se tady s tím... Takže fekálnici, máme to vevnitř, nebo máme to vevnitř. Takhle to asi nejspíš zůstane, hadice tu nemůžu zlomit, nenapadá mě, jak jinak to tady vést, nějaký koleno, nějaký ohyby tady dělat asi nemá smysl. Takže to zůstane nejspíš takhle natažený vrchem a daný sem. Ten stroj musí zůstat tady na této straně, protože tady mám regály a samozřejmě tam sedím vevnitř já, že jo, tak ať je to trošku vyvážený, tak prostě těch 250 kg musí zůstat tady na této straně. Bohužel ideálně by bylo, kdyby to bylo zde. Pak by tady bylo daleko víc místa, ale nedá se to udělat jinak. To mi tady zabere místo nádrž a... Cože? Běž udělat kafe. A nad nádrží asi zůstane volný prostor, no, protože tady nemůžu dát žádný regál, nic, tady je potřeba chodit z téhleté strany. Tady jsou přístupy ke všem olejům. Ach jo. Takže ten regál, co tady byl, tak sem dát asi nemůžu. Ne, nemůžu. Nemůžu, anebo to můžu vyzkoušet. Dobrý, no. Teda když se mě povede dostat dovnitř, aniž by se mě rozpadl pod rukama. A pokud to půjde, tak já to vymyslím nějak tak, aby... Jenom mě teda není jasně, jak tu nádrž, takhle tam ta nádrž nevleze, že jo? To tam, že bych ho nadspal vedle toho, to je nepravděpodobný. Tam není tolik místa. Ona je vysoká, tam, kdybys udržel tu, ten neštěla. To jsem právě chtěl zkusit, no, jak to. Ona je vyšší. Já jsem se díval, ona je vyšší jak ten blatník. To zkusím, ale asi jo, máš pravdu, no. Já si taky myslím, že bude vyšší jak blatník. Že se nepleteš. Jasný, máš recht, takže ono by to tam vlezlo, ale museli bychom celý ten stroj posunout směrem tam. Chybí nám 8 cm. Teď jde o to, když by se teda ta mašina posunula, tak jestli se dá nějak dostat rukou k tomu olejovému filtru. Ty vole, já si připadám jak raketový inženýr, tady bazírujeme na centimetrech. Jo. Dostaneš se k tomu, když to posunu? No zkusíme to posunout a uvidíme, no. Pičo. Takhle. Já když kolikrát vidím, do čeho lezou automechanici a strčí ho tam ty ruce, tak říkám, že je to neuvěřitelný. Tak. Já myslím, že teď ta nádrž tam možná vleze, nebo ji bude zavazet tady tohle. Ale když odřežu tady ty nohy, tak nemá smysl ten regál tam vůbec dávat. Co, pronde to nebo ne? Ne, zavazí tomu hadica od navijáku. Jako jo, místo tam ještě je, ale já mám strach, aby ses tam dostal. Takže ještě jednou. Teoreticky se na něho dostanu. Máš odkud? Když bys povolil zadu nějaký rekl nebo něco takového? Ne, tady. No, teď už se tam nedostanu. Teď už se tam nedostaneš. No, tady nestačím ruku. A když odšroubujeme tady tyhle ty rekle? Hele. Ne. Když Tam se z vrchu taky nedá. No ne, když je odšroubu a necháme odšroubovaný, že bych je tam vůbec nedával, tyhle, protože pak to neuděláš, že jo, tady z toho. Takže by se... Stejně... To stejně, tam se blbě. No tak tu nádrž
To budeš mít vytahovací, ne? To jo, ale víš co, i když to bude přišroubovaný k podlaze, tak aby s tím spohnul, tak to budeš musel odšroubovat od podlahy. To bude podlahy, no tak co? A na druhé straně je pravda, že teď už to tam na té straně k podlaze nepřišroubuje, kdyby se poselo, tam nikdo ruku nedostane. Jo, to jedině tady... Na kraji? Ne, to zajistím tady hranolem vepředu. Jo, anebo takhle packy, ale já si myslím, že ten hranol tam zůstat může, tak jak byl předtím. Dáš tady prostě takhle dlouhé hranol a hotovo. A to ti bude trajda do boku, když to bys musel ještě... Ne, dáš hranol takhle a samozřejmě to přiděláš i na boku. Tady na boku by šel dát taky hranol, nebo ty packy, o kterých jsme se bavili, ale spíš ty packy, ty budou méně zavazet. A hlavně na těch packách může ležet ta nádrž. Tak, hele. Teď by to tam mohlo, doufám, vlezt. Jo, teď to tam leze. Podívej, hele. Myslíš, že by od toho motoru mohlo jít takový teplo, aby mě to spálilo tu nádrž? To asi ne, že to je blbost. Víš, aby to něco udělalo tomu plastu, já si to teda nemyslím, protože tam je furt dostatečná mezera. No. A výfukový potrubí je tažený, no ne, tady je výfukový potrubí, člověče, na této straně. Tady hned. No. Čím to ochránit? To nepomůže posunout dopředu, to je nesmysl, já jsem tady akorát na hraně. Tam bych musel dát kus nějaké asbestové... Nějakou desku nehodlavou nebo No. něco, že jo? Jenom to vsunout, prostě mezít to a hotovo, je to vyřešené. To tam hotové. Ne, to bych vsunul, vemeš kus desky a vsuneš ho mezi to. Nějaké prostě žáru zdorné nebo něco takového. Něco, co odizoluje to teplo. Ale jo, to je dobrý řešení, pro jistotu. Ono konec konců se to dá dát klidně, ta deska se dá dát odsud až tam do konce. Ale výfuk je vytažené sem, takže to je dobrý. Výfuk je tady. Jo, ten dozadu. To půjde tady ven a takhle to vyjde. Takhle to vyjde parádně. A mně tady zůstane ten můj regál, z čehož mám nesmírnou radost, protože bez toho regálu bych se mohl jít asi klouzat, vole. Jakože hodně. Milwaukee přesunu za nádrž, to by tam mělo vlézt. A musím vymyslet teď ještě kam dám naviják, to je další věc. Jo, ale to nevím kam dát. A to je přívod vody tady do té nádrže, to tady prostě někde musí být. Takže pokud máš nějaký nápad, jakékoliv, kam to přidělat, tak ho uvítám. Až tak, jo. Ale asi by to šlo. No, ale ten škola, že to udrží. Každopádně regál tam dám, tím pádem bude jasný. A ten naviják by mohl jít na ten regál. Jinak to nepůjde. No a nebo sem přidělat nějaký kus, já nevím, dřeva, železa nebo něco a ten naviják chytit k tomu. Regál přidělaný zpátky. Dá se říct, že úplně stejně, jak byl předtím. Musím přidělat naviják. Asi sem dám voděodolnou přiklížku. Prošroubuju to durch a chytím to na to. Doufám, že to bude držet, protože no, tak má to nějakých 15 kg asi pravděpodobně. Je to plný vody, jestli se nepletu. A to by mělo snad, doufám, že to udrží. Jo, snad jo, no. Jdu to vymyslet. Takže fekálnici prvotní návrh. Takhle asi, přibližně. Vypadá to, že by to mohlo jít. Koš přehodím na druhou stranu. A tam si dám benzín. Zálohu 5 litrů. Jinak nádrž to má na 15, což je úplně super. A musí se to zítra přikurtovat, baterka koupit, s celým tím agregátem se dá pohnout dopředu, vlastně vytáhnu nádrž a celý ten agregát posunu dopředu, aby se to dalo, nebo doprostřed, aby se to dalo servisovat. Takže zítra doufám, že se povede to dát do provozu. A tady musím takhle udělat desku, na té bude přidělaný naviják na vodu. Jinam to nešlo. Na regál si to netroufnu přidělat, protože to závaží by bylo velký, ty profily by to nemuseli vydržet. Kdyby to nebyl tady ten Aušus regál za pár stovek ze super hobby, nebo z čeho to bylo, tak by to bylo super, ale toto tady dám vodě odolnou nějakou překlížku, udělám pod to bok, aby to drželo a hotovo. Vytvoří se z toho v podstatě takový stůl, na který přidělám naviják. Takže to je pro dnešek všechno. Zítra budeme pokračovat. Zdar. Nazdar fekálníci, máme tady druhý den na pokračování. Tak po dlouhých útrapách se mně povedlo koupit baterku.
obyč do auta 62 Ah pré, protože to je jediná, která tam leze, takže nějakou 80 Ah, co mají napsaný Číňaní, to je podle mě nesmysl. No a teď tam s kolegou půjdeme, nebo spíš kolega, já ne, já tomu prdlej zrozumím, tak tam půjde nalít oleje a veškeré tady tyhle ty věci. No a pak asi zkusíme nějaký start, doufám, že jsem nevyhodil peníze za železo akorát. Fekálníci, stroj je přidělaný, tady ho mám zakotvený na 2 místech. Vepředu je hranol, který je prošroubovaný do podlahy, takže takhle to neucukne. Tady to mě jistí jednak dopředu a jednak mě to jistí do boku. A z téhle strany tam mám daný hranol na vypodložení, aby mě to neuhlo tam, tak doufám, že to bude dobrý. Nepředpokládám, že by mě to zdrhlo dozadu, to snad ne. Teď musím jít vyřešit nádrž. Přidělat, propojit. No, už tam vevnitř máme baterku, veškeré věci. Zkoušel jsem to, naviják funguje znamenitě, to vám můžu asi ukázat. Takže moment, baterka, zapneme baterku a hele. Dobrý, co? Akorát to přepínání, na to si budu muset zvyknout a ta hadice je tam hodně na volno, no to si bude muset vymotat a namotat zpátky. Včetně kolečka a přes ten dálkáč, to je jedno, to jsou nepodstatní detaily. Tak. Takže zatím je to sice čínský dodělej doma, ale za ty prachy to tady nekoupíte ani náhodou a že to bude dodělej doma, s tím jsem počítal, i kdybych to kupoval tady v Česku, protože do té dodávky tady to není ve stavbách. I kdyby to dělala nějaká firma, tak by to stejně nějakým takovým způsobem musela dodělat. Kdybych tady koupil tlakový čištění, já nevím, za 500 000, tak to stejně musí dovnitř prostě nějakým způsobem přidělat. Udělali by úplně tu stejnou práci, kterou dělám já. Jo, já jsem musel upravit držák na baterku, protože prostě tu baterku, co tam mají napsanou, tak na tu bych tady čekal týden, možná i díl. No, takže se tam dohodila jiná baterie a bude to fungovat i tak. Dokonce má dvojnásobnou kapacitu, tam měla být nějaká 230 nebo tak nějak. Něco, prostě 30 něco. Tady tahle má 62. Takže v podstatě mám tam silnější baterku, neměl bych mít problémy. Takže teď dovnitř akorát zasochám nádrž, propojím to, napustíme vodu a zkusíme první start, no a to potom ještě musím koncovky, naviják vyzkoušet, jak to vůbec hotovo. Aspoň doufám. Ještě jsme to neměli nastartovaný. Takže za chvilku, až přijde kolega, tak to zkusíme nastartovat. Doufám, že to půjde a nebude to trapas. Jdeme na to. Hadice vytažená ven, schovaná pod 2 pneumatikama. Já si teda myslím, že jsem zastavil přívod, kde mám světlo, to tady. Já si myslím, že jsem zastavil přívod vody do navijáku, ale 100% jistý si nejsou. A teď, no teď jde o to, co s tím, no, je tam půlka nádrže, ani ne. My to zkusíme, já nevím, jestli si to nasaje nebo nenasaje, to by nemělo vůbec běžet na volnoběh, nebo na volno, mělo by to být jenom pouze s vodou. Takže, zapnout a nastartovat. A měl jsem vlastně nechat po otevřený dveře, kvůli smradu. Takže sytíč. Plyn asi ne, že? Bez plynu, no. Tak a zkusíme to. Taky se bojíš? Cítíš, jsem zapomněl. Takže to běží. První start fajn. Teď ještě nebo to, jestli se vrací voda. To nepoznám. Jo, vrací. Hele, pojď se podívat. Šeří se voda, takže... Ne, takže to jede zpátky. Vidíš to? No, dostává, je to dobrý. Tak. Já to zapnu tady.
Tam fakt nic nejde, člověče, zatím. Už. No, Oni tam měli nezámrznou směs. no. Já vůbec nevím, jak to funguje. Takže tohle je naviják. Tohle je naviják, tam zpátky. To vypnem? To by mělo i tady dálkově vypnout, ale já nevím jak. Vypnul asi ne. Jo, všechno. A zkus to teďka nastartovat na No, teď já to zkusím, jenom je zaplet klíček, je zaplet klíček. Fuj. A nechybí nám tady... No ale když jsme bez vody, jo. Jo? Jako ta voda je pryč, komplet. Já jsem právě chtěl ten ventil zavřu a nechám to běhat jenom dokola, No. pak můžeme dělat pičiny, že jo. Jsme bez vody, bohužel. Já ti zapnu klíček, nebo to zkus s vyplým klíčkem, ale to asi nechytne. Musíš to odistit. Je to odistit, počkej, tak moment. Tak. Odistit. Počkej, vydrž. Odistit. Jedno zmáčkne start. A teď si může, takže hele, klíček je vyplé a stejně to nastartovalo. No to je navíjak, to nic. To je naviják, no to spojím. Nic, budu muset prostudovat internet. To nějak funguje, ale já nevím jak. Jak to vypl? Tlačítkem. Jako jsi to zmáčkl dolů? No. Takže musí být vyplé klíček, aby to fungovalo na dálkové. Takže musí být vyplé klíček, jinak je to, ale tím pádem nechápu, proč nejde přidat plyn. Ty vole, tady je hrozně. Pojď ven. Pojď ven. To jsem právě, ale to jsou nějaké, ne, tak se to vypne. Takže klíček musí být vyplé. Když to chceš ovládat celkově vypnout tím, jinak vypínáš klíček. Jo. Oni to mají si udělané jako pojistku, abys nezapomněl vypnout jako přívod šťávy. No. Takže fekální první start se povedl, zdaru dalšího videa.